Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno Martin Dobeš, jsem zakladatelem svatební agentury Prague Weddings. Jsme na trhu téměř 20 let, máme za sebou asi 1300 svateb. A mimo našich aktivit děláme ještě svatební veletrh, svatby.cz a další. Tyto věci uvidíte v e-booku, který je přiložen této zprávě, takže si ho dočtěte a můžeme se třeba o jednotlivých věcech pobavit. Proč dneska povídáme přes video? No, proč vám chci tady něco říct? Je to o tom, že jsme udělali změnu. Udělali jsme změnu v tom, jakým způsobem budeme komunikovat s našimi klienty, protože spousta svatebních agentur nabízí takzvanou svatbu na klíč. Svatbu na klíč nabízíte někomu, kdo vlastně ale neví, co chce, protože na začátku plánování neví, co věci stojí. Ty věci, služby jsou velmi podobné na té svatbě, proto jsme se rozhodli vytvořit e-shop. První e-shop na světě, který dělá plánování svatby v zahraničí pro britské, anglické, americké klienty v České republice. A je první, protože ostatní e-shopy zatím nabízejí hlavně skleničky a různé příslušenství. To znamená, můžete si naklikat svoji svatbu, podívejte se na web, jakým způsobem to vypadá, proč komunikujeme tímhle způsobem, velmi transparentně. Kupujeme za 10 000, prodáváme za 10 000. Máme k tomu jasně transparentní naše služby, takže na konci toho procesu klient se rozhodne, zdali chce plnou službu jako celek, objednat si od nás, nebo jenom částečně, anebo využít pouze kontakty pro to, aby se skontaktoval s vámi, se svatebními fotografy, který v rámci dané cenové kategorie, cenového rozpětí jim bude vyhovovat. Podívejte se na video, podívejte se na náš e-shop a dejte nám vědět, co si o tom myslíte. Díky moc, Martin Dobeš, Prague Weddings.